Are you fucking serious? Hearthstone Global Games will return during the off-season. Details. I dream and the world trembles. Are you fucking serious? Are you even remotely serious? To snad ne. Takže. Toto je důležitý. Toto je vážně důležitý. Global Games se vrací zpátky na off-season. Což znamená, že se dohraje a Grandmaster. Dohraje se finále Grandmasteru na BlizzConu. A potom teda v off-season se bude hrát Global Games. Bude se hrát ze 32 regionů přes celý svět, takže teda 32 nejlepších zemí na světě, kam teda Čechy samozřejmě patří. Mě teda pak jenom zajímalo to seřazení, to je takový trochu zvláštní tohleto. This time around, Teams of Two will compete online over... Počkej, co to je Teams of Two? Will compete online over 4 weekends through a gambit of dual tournament groups with a shield face best of 5 conquest. OK. To teda znamená, že se teda nehraje v týmu ve čtyřech, ale ve dvou, jo. OK, tak to je teda hodně zvláštní formát. Bude se hrát 4 víkendy. A bude se teda hrát o nějakých, kolik to je, 1,5 milionu třeba? To teda není žádný zázrak prostě, protože... Toto se bude dělit třeba mezi to posmičku. Kolik tohle to je peněz, čete? Ježiš, ten přepočet vždycky. OK. Necelý 2 miliony prostě to jsou. Tak. The highest prize earner from each country region in the Masters Tour will be first in line for an invite to compete. No to je Jara? Ne, to je Fajly! To je Fajly! To je Fajly! To si děláte srandu? Takže Fajly a Jara. To nemůžeme prohrát. Čtu to správně, ne? Čtu to správně. Hráč, který vyhrál nejvíc peněz za rok 2019 v Masters Touru, tak bude první pozvaný. No a Fajly byl v osmičce na Touru, ne? Říkám to správně, snad ne. No a druhý je teda Jara, protože ten je Grandmaster. The second player on each team will be invited directly by Blizzard. Based on criteria, including lifetime earnings and contributions to the Hearthstone community. Mám jim napsat, čete. Mám jim napsat. Jako, tohle to je jediný, v čem jsem dobrý. Bez tý tečky. Já nevím na základě čeho invitujou ty lidi teda, ale přijde mi... To je totiž takový strašně jako at random. Toto je teda hrozně random. Tak, jak se hraje? První týden, 4 dual tournament skupiny, 16 týmů. Druhý týden, úplně stejný. Třetí týden se teda hraje... Ero 16. A pak se hraje TOP 4 SE. Takže vlastně jediné, co zůstalo stejný, tak je tohleto. No. Ano. Akorát za nás to byla TOP 4, že jo? A tohleto je teda trošku jakoby jiný systém, protože to jsou dvojičky. Tak to je ano, tak je to vlastně jako TOP 8.
Prize pool. První místo teda bere. Půl milionu. OK. To jako není málo peněz. A pak to teda pokračuje dál, jo. 250 tisíc, 120 tisíc, 60 tisíc, 30 tisíc a tohle to je prostě jakoby za účast, jo. Takže čistě za účast, tak dostanete nějaký jako prachy. Ježiš, to jsem se to krásně napsal. Nějaký lováče, 15 táců, děleno dvěma, OK. To je pořád jakoby krásný, že za ten výzkum. No a to je všechno. Musím. Nechte mě postnout ten post, výborně. No. Takže... Já teď se nejsem tam vůbec jistý, kdyby tam jako mohlo být jiný. Než Filey. Napadá mě jeden jediný člověk a to je Pardub. Protože Dubínek tak vyhrál Dreamhack. A já si nejsem jistý, jestli ten Dreamhack se počítal do Masters Touru. Ale mám takový pocit, že ne. Pokrovač, no Mickey nevyhrál ani hovno, ale je pravda, že byl v Soulu. Takže jako taky prostě by tam jako by mohl. Takže je vtipný, že vlastně zase se tam všichni tak nějak prostě vejdeme jako no. Ale jenom dva lidi prostě. Jenom dva lidi. Můžete mi prosím doliknout ten post? Mám zavolat Járovi. Teďko. Mám mu jako normálně zavolat prostě. Já mu napíšu SMSku. Jestli aktuálně k dispozici. Já nemám ani telefon, ty vole, na Járu. To je vtipný. Napsal jsem mu na Face. Tak já jdu třeba online v klientovi. A Fále dneska kastí, co? Ty krása. Prostě zrovna teďko jedna Jara není live, ty vole, zrovna teďko jednou. No. Tak mě se zamyslet nad tím. Proč je to zřazený takhle? Napadá to někoho? Je to podle bodů. Amerika, Brazílie, Kanada, Mexiko, Argentina. Rusko, Francie? Německo, Itálie, Ukrajina, Polsko. Teda, jako to, že vůbec třeba Ukrajina je pátá, je teda dost zvláštní. Polsko, Anglie, Španělsko, Řecko, Švédsko, Nizozemí, jo, Thais, jasně. Belgie, Norsko, Čechy, tohleto je Dánsko, a tohleto je, ježišmarja, jsem úplně blbej. Co je Rumunie, chlapi? A Turecko, jasně, Jižní Korea, čínský Taipei, Japonsko, Rumunsko, jo, Rumunsko, děkuji, já jsem takový nebyl schopný to přiřadit. Hongkong, Austrálie, počkej, Austrálie. Ne Austria, Austrálie, Singapur, Nový Zéland, Filipíny, okej, okay, to je APAC region, tohleto.
No. No já takhle třeba jako přemýšlím. Kdyby se vzali jakoby fakt dva nejlepší hráče ze státu, kdo by vlastně byl ten favorit? A kde je Slovensko? Německý je favorit? No, jako oni mají Sejka, to je pravda. To je zabiják. A my nemáme Mickeyho, takže actually můžeme vyhrát. Jakoby, fakt jako naprosto objektivně favoriti jsou Číňani, jako vždycky byli a vždycky budou, jo. Vedle Číny, tak pak je to takový těžký, protože v Ukrajině je samozřejmě Kolento, že jo, ale vedle Kolenta už tam třeba nejsou ty lidi jako je Nick Chipper a Spor, a nebo to tady jestli jakoby hrajou, tak to ani nevím. A ano, to jsem si vzpomněl. Děkuju, Skomku. V Německu tak nejenom, že tam je Seiko, ale je tam Viper a Bunny Hopper. A Bunny Hopper je aktuálně vedle Huntera Ace asi nejlepší hráč na světě, no, takže to je potom takový dost těžký, no, to vybírat. Tohle je teda hrozně hustý, no. Tohle je teda fakt strašně hustý, jako. Je to teda zajímavý, že tam jakoby fakt spousta zemí není. Já třeba jako dokážu pochopit, já dám jako třeba příklad, jo. A hrozně mě mrzí, že tam třeba nejsou takový ty země, jako je Maroko, jo, prostě který tam byly minule, který tam byly 2 roky zpátky. Protože to je vážně takový dost divný, tohleto no. Ale zase je pravda, že pokud v té zemi není jediný notable hráč, tak to je těžký, jako to prostě by už tam opravdu mohli být zase úplně všichni, no. Ale oni evidentně se řekli dobrý, máme na to prostě 4 víkendy, tak se prostě odehraje během 4 víkendů. Kámo, ono se to vážně hraje před Vánocema. 22. prosince. Se hraje finále. LOL. To jsou termíny tohleto. Jo, a ono je to ještě rozdělený jakoby podle zápasů evidentně. Takže to je jakoby třeba 15, 16, 17, jo. 22, 23, 24. 22, 31. Aha. Takže prostě jako starý Global Game s tím pádem. 3 dny a pořád se tam něco děje. Ty krávo. No. Já se nenápadně podívám na e-maily. OK, jak se řeknu, jo. V případě, že by Blizzardi pozvali mě, tak do toho půjdu. V případě, že by se Blizzardi rozhodovali mezi mnou a Filem, tak tam pustím Fileho. Myslím, že to je nejvíc fair, jak to může být, prostě tohleto. Já zkusím se dohodnout, že bych zase mohl kástit ty český zápasy, protože si myslím, že by to bylo skvělý. Chtěli byste český cast na ty zápasy? Kde budou hrát Češi? OK, já se o to pokusím, protože to by tam mohlo být úžasný, prostě tohleto. A doufám, že to bude. No. Ty vole. Já jsem fucking nadšený to jako. Já jsem, toto už jsem úplně vypustil z hlavy. Že by to někdy mohlo proběhnout. Jako zase je fakt, že z tohoto toho se dá koupit docela dobrý gauč. Na Vánoce to je teda úplně jako neuvěřitelný, že jo. A Jara mi píše! Jara mi píše! Jara mi píše! Jara mi píše! Pojď! Moment! Moment. Hele, lidi, jak sem přijde Jára, tak chci jenom pok čempy v chatu, jenom pok čempy, jo.
A všichni takneme Jaru, všichni takněte Jaru, až sem přijde. Mohl by se to komentovat jako pro idioty, no vzhledem k tomu, že hraju jako idiot, tak to nebude problém. Musím na chvilku počkat, jak jsem dorazí, jako jo. Pokud se nedá dorazí. Čau Jaro! Ježišmarja, ty vole. Prosím tě, a věřím tomu, že asi víš o Global Games, a mohlo bys jít na chvilku se mnou do Discord. Chtěl bych se zeptat na pár neúplně interních věcí. Skvělý. Prosím tě, Icy, pošli Jarovi Discord Jalut Army. A pak ho mluvni, já tam zatím vlezu. Já jsem to normálně celý v koste, že mám dneska hrát na Hearthstone, prostě já jsem to fakt tušil. Tohle jsem vám kde čekal. Ty krása. Unbelievable. Já máš ten link, doufám, že jo. Zkažte semka s Icem. No to se dneska vrhnem, že jo. Už nikdy Vovko, no to asi úplně ne, ale pokud by to na to jako dopadlo, tak nebude asi čas na Vovko, no. To je takový, že jakoby člověk se zase musí dostat, tam totiž nejde o to jakoby trénovat, jo. To už potom jakoby je věc sekundární. Tam jde o to dostat se vůbec do takového toho varu, že se člověk řekne, aha, tak prostě jako takhle to funguje, takhle se hraje. A ano, Vovko počká, ty jsi to krásně řekl. Vovko, klasik se dá hrát kdykoliv. A teďka Vovko neřeš, přesně tak. Já tak jsem dorazí ještě přesně jakoby místo Jara někdo jiný. Čau Jaro. Čus. Čus. Čau mistře. Ahoj, ahoj. Hele, prosím tě, mám na tebou otázku, jsme se dlouho neslyšeli. Jak dlouho víš o těch Global Games? No a teďka jsem přišel ke kompu a vidím tady novinku, tak až teďka. Takže ty jsi o tom vážně nevěděl, jo? Ne. OK, tak já tě... Jen by se tam dával, co se jedná, jo. Já už jsem se teďka rychle přečet, no, ale můžeš povídat. No, je to jednoduchý, tak vlastně je to katnutá verze jakoby našich Global Games, že jo? Mhm, dva hráče. Přesně tak, a co mě teďko zajímá, a to, co teda zajímá asi všechny lidi tady teďko, tak je, the second player on each team will be invited directly by Blizzard, based on criteria including lifetime earnings and contribution to the Hearthstone community. A pak samozřejmě ta první věc, že jo. A tak mě teda zajímá, já samozřejmě nemám v tom takový přehled teďko, jo, ale pokud vím, tak highest price earner za 2019 je file, ne? Myslím, že máš pravdu. Nejsem si to projistý, ale řekl bych, že to tak je. No. File teďka by měl mít nejvíc zatím, ale on nebude teda v Bukurešti, takže někdo, kdo by hitnul něco v Bukurešti, třeba i já, tak bychom mohli mít. Jasně. Takže teda tím pádem vlastně jednoho člověka už máme jasnýho tím pádem, no. Nebo po boku dešky to bude jasný tím pádem, že jo, vlastně. No jasně. A tam jede kdo teďko? Tam jede teda ty, jede tam Fajly a kdo ještě? Nevíš? No Fajly právě nejede. Aha, okej. Okay. Jobsat, pak ještě někdo, nejsem si přesně jistý ty jména, ale myslím, že asi pět lidí. Tak to jsou potom docela velký sásky, takže třeba i Jobsat nejenom, že hraje o prachy na boku dešky, ale třeba tady hraje ještě o Global Games, jo. To je hustý, no. Pak ještě Maty teda, Pardub a Zatar, myslím, a ještě další možná. Zatar je ze Slovenska. No, okej, okay, to je pravda. To má smůlu, no. Kávo, prosím, Pardub, Maty, ty vole, yes. To byla pecka. No, jak ti teda primárně volám, jestli o tom jako fakt třeba něco nevíš, jestli ti třeba Blizzardy jako neřekli, hra, budeš hrát za Čechy prostě, protože ty jsi takový ten první na řadě teďko, že jo, když to vezmeme. Neřekli mi nic právě, akorát tady máme announcement právě tohle jenom. Tu novinku, nic víc. Tak to je taky potom dá docela hustý, ne? Takže nevím, já třeba ani nebudu in, že jo. Nevím reálně,
Třeba Standa by tam mohl být, kdyby chtěl. Myslíš? Že by, nevím, jako, no, že by vzali říct. To, že se kvalifikoval na MTI a vzali by ho prostě. A jakoby má největší earnings, že jo, tady v Česku. Jo, jakoby takhle, ale to je pravda, člověče. Lifetime earnings. No přesně, přesně to. No ale počkej. Z čeho počítají Blizzardky ty lifetime earnings? To jsou akorát oficiální turnaje, ne? Jo, tak to si nejsem jistý teda. No. To pak by teda měl možná Mikuláš a Fajli víc než Standa. To by asi měl Miky potom víc, protože on byl ve čtyřce na tom championshipu, že jo, 2016. No jasný, ale to fakt nevím teda, co oni počítají do toho. Ty vole, takže vlastně to ještě teda vůbec není jistý tohleto. Vůbec, no. Netuším, jak to vymyslí. Ale a ty máš nějaký přímý kontakt, že by se na to prostě zeptal? Protože to je samozřejmě všechny zajímá, že jo? Protože já můžu napsat mail na e-sporty, ale asi jakoby tobě zareagují rychlejc, ne? Můžu zkusit, no, ale nevím, jestli mi odpovědě. Zkus to, prosím tě. Okay. Potřebujeme to vědět, chápeš? Já tady potřebuji jako zjistit, jestli mám zase začít hrát Hearthstone, rozumíš? Myslím, že by ses dostal in, jo. Contribuješ na to do Hearthstone community, vole. Já no, chápu, jo, no. Že to je složená věta, jo, ale tak jako... Hele, ono to je jasný, kdyby to bylo pro čtyři, tak se tam asi nějak zase jako všichni vejdem, chápeš, jo? Ale takhle to podle mě dopadne tak, že tam bude File plus někdo. A teď jako... Já to vidím stejně. Prostě je to takový jakoby nejjednodušší, ale zase je pravda, že my nad tím můžeme maximálně spekulovat a pak se říct detaily potom, co se dohraje ten Bukurešť, že to pak to bude naprosto jasný, že jo? By the way, prosím tě... No, pojdej. Já bych řekl, že bude tam fály buď z jednoho, nebo z toho druhého kritéria. A kdyby někdo jakoby nazbíral teďka hodně peněz v té Bukurešti, tak ten by tam nejspíš byl teda s fálem, asi než, spíš než se Standou, jestli by brali ty oficiální ty. Jaká vodná je pravda, že by se nikdo se někam jako nepíše, prostě earnings z Seed Story Cupu a tak dále prostě, že jo. To jsou takový ty eventy, které byly vždycky mimo ten hlavní proud, že jo. A jako, ale tady jsou možná nějaký stránky na to, ne, kde. Prostě tak ono možná, že třeba někdo má ten spreadsheet jakoby s těma cenama. Děkuju, Farsa, děkuju. Ale je to takový docela interesting, no. Teďka koukám tady na esportearnings.com a Standa tam má jakoby všechno, no. Vážně? Ještě jednou. Esportearnings. Esportearnings.com. Ale nevím, jestli zase nevím, jestli tam je všechno, že já to jdu. Jsi jenom takový orientační. Třeba vůbec to existuje tohleto. A tam máš přímo jakoby tu, jo, zemi? No, to si tam nějak dá dohledat. Jo, tam jsou highest earnings by country, tam si najdeš Česko a tam to máš. Už bych musím nalinkovat? Jo. Tam ti to pošlu. Na Face mi to třeba hoď. Pošlu tě na Discord. Okej. Okay. Kdyby to právě podle toho dále tak Standa prostě má tak extrémně moc. Tak to je jistý, jsem to třeba vůbec nikdo existuje. Jo, Oscar je teda první, to je naprosto jasný. Teďko ten Scalier, to je taky zabiják. Tohle je prosím tě 14-letý kluk, který vyhrál skoro dva míče ve Fortniteu, jo. Zabiják, totální. A Standa je teda třetí, prostě jakoby na 100%, no. A to tady teda dokonce ještě jakoby má jenom, čemče to mají fakt špatně, protože Standa ještě vyhrál 100 000 dolarů v Magicu na tom Pro Touru. Takže to je teda... No, ale oni možná nepočítají papírový Magic, že jo? Že to byl prostě jakoby papírová hra. To fakt nevím, no. Ale to jakoby v Hearthstone je rozhodně první, no. Jo. Pak to tam Mickey je před tebou a pak seš ty. Vy to máte docela podobně, no. Já jsem 24. nejúspěšnější Čech. No vidíš. E-sportu. Lol. Jo, a ještě je File 10. Já jsem se vůbec nevšim. Máte okay. Pravdu, no. No, tak po téhle GM sezóně je předskočím všechny, ale momentálně jsem v takhle. Hele, a teď mi to ještě řekni, jak prosím, jak ty to budeš teďko mít po tom GMku? Vykončíte po BlizzConu, že jo? Tam bude to finále globální. Ale teďka poslední dva týdny, teďka bude poslední týden základní části, pak bude playoff, pak bude Bukurešť a pak nějak v listopadu bude BlizzCon, no. A tam jakoby končí letošní sezóna. A
Pak bude teda off-season nějakou dobu, tam budou ty Global Games a pak někdy nevím, kdy bude zase další sezona. Zase na příští rok, že jo? No mě jako jenom bylo to, jestli to budou Blizzardi uzavírat po Bukurešky nebo potom GMku, že jo? Protože pak najednou je to celý takový zamíchaný, že... Jo, takhle. Mm-hmm. Že jakoby ty teďko tam vstupuješ vlastně nad Fileyho, že jo? V těch earnings. Rozumíš mi? No jasně. A pak je to takový celý vtipný, no. No tak keep me posted, Jaro. Tohle nás rozhodně zajímá. Pokud je tam, je to prostě tak můžeš říct. Můžu zkusit. Ale no jako tak... neznamená, že mi to... Že mi odpovědějí nebo napíšou. No tak to je naprosto jasný, no. To je jako prostě bude hrozně záležet, no. Třeba to mají secret, že jo, nemůžou zatím nic říkat, těžko říct. A tak hlavně taky je třeba možný to prostě teďka vymysleli na noze a řekli si, jo. Hele, a teď mi prosím tě ještě poslední, já se na ty rozhodně zeptám, pokud nechám být dneska, jo. Proč, nemáš tušení, proč třeba Rusko je první v tom seznamu v Evropě? Protože to rozhodně není podle ABCD ani podle bodů, ne? Jako v tom oznámení, tam. No. Okay. Fakt, že jo? To nevím, nemám tuším. Že to vypadá tak jako divně, co? Prostě, že první by podle budů asi měli být Němci, že jo? Protože tam je Bunny Hopper a... Kdo tam byl dál? Bunny Hopper, Seiko a... Jo, Viper, že jo? Vícemestr světa. No a takhle mi to postupně jak mě nevychází. Děkuju, Honzo, děkuju. Nevím, proč to tam je. Podle rozlohy? No podle rozlohy asi ne, když je Turecko jakoby pod Českou republikou, že jo? Jo, okay. To Turecko bych tady řekl, že asi větší než Čechy, ne? A to určitě bych řekl. Nevím, co to tam mají, takhle. Těžko říct. Jaro, díky. Užij se večer. Tak a hodně štěstí Grandmasteru, koukej to vyhrát, jo. No, vy fanděte. Teďka budu hrát proti Bunnyho Provi o první místo ve skupině o víkendu. Teďka o víkendu budeš hrát? No jasný, ale jakoby první místo ze skupiny dostane free win v playoff, takže to je úplně insane prostě postoupit z prvního místa. A playoff se potom hrajou na BlizzConu? Ne, jakoby ten další týden, až za dva týdny a až ten, kdo to vyhraje, ty playoff, tak ten jde na BlizzCon. No tak to máš úplně absurdní, že jo, no? Takže to je prostě jakoby dvě výhry, že jo, z toho máš. Mm-hmm. Tak hodně zdaru. Budem fandit. No, tak se měj, čus. Díky, čus. Můžeme ještě nějaký pokčempy do chatu pro Jaru? Ty vole. No teda boys. Já jsem mě fucking hyped, ty vole. I kdybych tam nehrál, jakože je veliká šance, že tam hrát nebudu samozřejmě. A jenom bych to castil, tak fuck yes. Fuck yes. Fuck yes. Jsme zpátky na mapě, ty vole. Wow. Mám geniální nápad, jo. Budeme zmást pár lidí. Budeme zmást všechny lokální e-sportové plátky, ne? To zní jako úplně geniální plát, že jsme tady u toho. Kde to sakra mám, ty vole? No, tak to zase vždycky tyhle najít tu fotku je nejhorší, tyhle, kam jsem ji uložil, tyjo. Stažené soubory. Yes. No je to tady takový hodně rozhraný, čeveče, to vypadá fakt zajímavý, no. Jo, dokonce to je přesně ta velikost, kterou potřebuju. Let's go. Můžete mi to čete, prosím, všichni lajknout. Děkuju. No, myslím, že Blizzardi dneska dostanou ode mě opravdu hodně e-mailů.